tady Tlumič a vítám vás u nového videa. Dneska si zahrajeme po druhé hru Fast Like a Fox. A nečekáme a jdeme začít. Hrajeme zase s Foxy. A dáme si Grey Mountains. Já už jsem tam hrál trošku, tak si to dáme od druhého levelu. Long jump. Tyhle, to je svinská, tyhle koní. Restart, tyhle. Ne! Není švajn. Restart. Jak jsem to hrál, tak já vím, že tady je někde krystal, takže... Ne! Takže musíme být pomalejší než tam ta liška. To jsem byl já samozřejmě. Viděli to? Restart. Tak se ukažu. Ne, tak já nezapomínám. Nebo sedu prostě jedu rovně. Předběhnu druhý. Next level si už jsem dal, ale viděli jste, kde to je, takže... Moje chyba se mi vyplatila. Ne, nevyplatila. No tak to máme jedno. Už zase. Nepište mi, jak dělat, aby jsem měl ty skurvený ruky. Ne, sorry. Nein. Aha, tady jsem taky skočit. Jo, tady už jenom skáčeme. Samozřejmě jsme si měli nejdřív rozjet. Jo, vidíte dva tady kanions. Jo, tady už to musel jsem skončit. Musíme to naplnit kouli. To video udělám asi kratší, tak 6 minut. Nebo až prostě dohraju ten
Takže tím jsem to ukončil, jestli se ti video líbilo, dej asi like a prostě jestli ještě si to neudělal, tak dej odběr, prosím. Takže se podíváme, jestli si nejde koupit dalšího panáčka. Ne. Sorry, you haven't got no death character. A jasně, já nemůžu to. Jasně, to je logický, protože jsem si to nezaplatil, tak čau.